Nárůst nezaměstnaných lidí na Sokolovsku markantně stoupá každý měsíc. Lidé proto volají o nová pracovní místa. Nadějí by do budoucna mohl zřejmě být prodej průmyslových zón na lukrativních pozemcích poblíž Sokolova. Majitel pozemků Sokolovská uhelná společně s vedením Sokolova zvažují, jak přilákat nové investory. Město Sokolov a jeho blízké okolí bohužel patří mezi regiony, které jsou postiženy restrukturalizací a vysokým nárůstem nezaměstnanosti. Proto se snažíme spolupracovat se všemi možnými subjekty a hledat cesty, jak tento postup zvrátit. Jednou z těchto cest je i příprava průmyslových zón, kde by bylo možné rozvíjet podnikání. Podle místo starosty Karla Jakobce by bylo možné využít například průmyslovou zónu na Zelené louce. Jedná se o lokalitu mezi Sokolovem a Starým sedlem. Dále pak území mezi Černým mlínem a Citicemi, kde již dříve byla v provozu briketárna. Nynější vlastník Sokolovská uhelná již povrch u Citic upravuje. Do prodeje by mělo jít podle všeho 30 až 40 hektarů. Plocha by měla být ideální pro střední i těžší průmysl. Jedná se o území mezi Sokolovem, Dolním Rychnovem, přes obci Citice až po Černý mlín. Historicky v tomto území probíhala významná průmyslová výroba. Docházelo k těžbě hnědého uhlí a vyrábí se v elektrárně tisová dodnes elektrická energie. Toto území vlastník Sokolovská uhelná připravuje proto, aby mohlo být nabízeno a představovali bychom si zde podniky od střední výroby až po klidně nějakou větší průmyslovou výrobu. V navrhovaných průmyslových zónách jsou téměř všude zavedené inženýrské sítě. Ty jsou velmi výhodné hlavně z hlediska dostupnosti. Vzhledem k tomu, že se pozemky směrem na Černý mlín nachází poblíž řeky Ohře, mohly by zde vzniknout těžší průmysl. V úvahu by přišla například papírna. Pro veřejnost by nový průmysl mohl znamenat až tisíce pracovních míst. Samozřejmě, pokud toto území bude pro investory zajímavé, dojde k vytvoření spousta pracovních míst v tomto objemu, kde se jedná o 30 a 40 hektarů, si troufám říct, že by to mohly být až stovky možná tisíce pracovních míst. Lehčí průmysl by mohl do budoucna vzniknout i na části pozemku areálu Bohemie v Sokolově. Podle místostarosty se ale obyvatelé nemusí obávat, že by ve městě vznikl těžký průmysl. Stejně tak v jiných zmiňovaných lokalitách budou muset podnikatelé dodržovat přísné ekologické normy.